Čau lidi, vítám vás u neanonymních alkoholiků Pivo jako křen. Odštěpné show od naší hlavní show. Snažil jsem se najít náhradní termín za slova side show, jako postranní show, nebo spin-off show. Ale jak to vypadá, tak neexistuje žádná dobrá česká alternativa těchto slov. Možná vás jako první napadne, kde je Martin? Martin není tady. Martin není ani na stejném kontinentě jako já. Martin je v Japonsku. A tak já, jako alkoholik, musím pít sám. Ale to je jedno. Hlavní je, co musíte vědět, je, že Pivo jako křen nebude rozhodně tak dlouhý jako naše hlavní show, která je někdy fakt hodně dlouhá, ale prostě hodinu jedno pivo chutnávat nebudu. Nejdřív k pravidlům. Na každý díl to bude jedno pivo, české nebo zahraniční, to už je jedno. No a na konci mu já, nebo kdokoliv, kdo bude Pivo jako křen uvádět, dá svoje subjektivní hodnocení. Přičemž maximum je 5,5 litrů a minimum je 0. A znamená to asi tolik. 0,5 litrů jsou splašky. 1,5 litr je hnusný pivo. 2,5 litry je nic moc pivo. 3,5 litry je dobrý pivo, 4,5 litry je vynikající pivo, no a 5,5 litrů je pivo jako křen. Tak to by ale už stačilo, teď se vrhneme na to pivo. Do prvního dílu jsem vybral Staropramen nefiltrovaný. Píšou na něm případná sedlina je přirozeným jevem. Tak, něco v tom plave. Tohle pivo seženete v lahvích, i čepovaný, nějakou dobu už na trhu je. A reklama na něj byla, že jak by to vypadalo, kdyby se odfiltrovali to dobré. Ale na druhou stranu, jakoby filtrovaný pivo nebo to obyčejné pivo se prodává už velmi, velmi dlouho a nějaký důvod to mít musí. Já tipuju, že to je tím, že nefiltr nemá tak dlouhou trvanlivost jako klasický pivo. Vzadu je dokonce návod, jak si pivo nalejt, sklenici mírně nakloňte a pivo pomalu nalévejte po hraně. Asi 1/3 piva ponechte v lahvi, lahví jemně zatočte a dobře rozmíchejte sedlinu, pivo dolejte a vychutnejte si správně servírovaný staropramen nefiltrovaný. Objem alkoholu je 5%, takže je to silnější než klasický světlý pivo. A kromě klasického sladu a chmelu, to obsahuje jablečný a koriandrový extrakt. Mě by zajímalo, jestli se jedná o geniální marketingový tah, anebo jestli je to prostě trend doby, taková ta lenost. Že někde ve Staropramenu se jim kontaminovala celá jedna bárka piva, místo aby ji vylili, tak řekli, tak to prodejte jako nefiltr. No a ono se to chytlo, ale teď už hurá na to. Takže vůni to má pěknou, chmelovou a jak vidíte, tak nevidíte skrz. Celý to pivo je takový kalný, ale otázka je, jaký je, takže na zdraví. Takže chuťově to není vůbec špatný pivo, ale ten citron tam je cítit. Až má člověk podezření, že by to mohlo být nějaká zkažená dávka lemondu, což je citronová pivolimonáda od Staropramenu. Pivolimonáda, protože to má 2%. Takže moje subjektivní hodnocení je 3,5 litry z 5. Je to dobrý pivo.
Určitě tenhle ten půl litr dopiju a nevyleju ho, ale prostě na to, aby to bylo vynikající pivo, tomu něco chybí. A obzvlášť, aby to bylo pivo jako křen. Takže to je prozatím vše a u dalšího dílu pivo jako křen, naschledanou.